Správné nastavení tepelného čerpadla generace H. Tepelné čerpadlo generace H má již dotykový ovladač s velkým podsvíceným displejem. Celé menu je v českém jazyce. Základní dotyková tlačítka jsou tlačítko pro návrat k předchozímu kroku, tlačítka rolování nahoru, dolů, doleva, doprava, tlačítko základního menu, rychlé menu a tlačítko zapnutí. Představením aktivace rychlého menu uživatel může aktivovat okamžitě ohřev teplé užitkové vody. Vidíme ikonu. V případě, že aktivujeme ikonu ohřevu teplé užitkové vody, potvrdíme potvrzovacím tlačítkem. Aktivace je potvrzena dlouhou vyplněnou čárou. Neaktivní funkce je tečkovaná. Dalším tlačítkem je aktivace silnějšího a rychlejšího ohřevu teplé užitkové vody, kde můžeme nastavit, na jak dlouho budeme tuto funkci požadovat. Další tlačítkem je aktivace tichého režimu, kde můžeme nastavit ve 3 krocích aktivaci tohoto tlačítka. V rychlém menu můžeme spustit elektrickou spirálu bivalentního zdroje v hydroboxu. Funkce zámku můžeme uzamknout ovladač před dětmi v případě, že chceme uchránit naše nastavení. Další funkce umožňuje resetování hlášené chyby tepelného čerpadla. V případě, že tepelné čerpadlo delší dobu nepoužíváme a tepelné čerpadlo venkovní jednotky je celé namražené, obalené sněhem, můžeme využít toto tlačítko odmražování, kdy nám v krátké době jednotka odmrazí venkovní jednotku. Tlačítko časovače máme umístěné jak v základním servisním nastavení, tak v rychlém menu. Potvrzením tlačítka časovače aktivujeme časovač a můžeme vstoupit do změny nastavení jeho parametrů. Nastavení časovače provádíme pro jednotlivý den v týdnu. V případě změny nastavení můžeme upravovat v 6 krocích, kdy můžeme upravit v rámci změny nastavení spuštění jednotky v daném čase. Režim časovače můžeme zapnout, vypnout. Pro další krok můžeme vstoupit do změny nastavení. Nastavíme změnu času v daném dne. Vždy musíme zachovat posloupnost časovou. V případě, že se nám překrývají časy zapnutí, vypnutí, tak nás ovladač upozorní vždy na špatné nastavení. Můžeme nastavit zapnutí v rámci libovolného režimu, automatický režim, režim chlazení teplé užitkové vody, režim ohřevu teplé užitkové vody, režim topení a ohřevu teplé užitkové vody. Potvrdíme potvrzovacím tlačítkem a můžeme nastavit změnu teploty od nastavené ekvitermní křivky. Takto můžeme pokračovat až maximálně 6 kroků v daném dnu nastavení časovače. Nemusíme nastavovat jednotlivé dny, můžeme využít funkce kopírování časovače, kdy můžeme jednotlivý den, který už máme nastavený, jednoduše skopírovat do celého týdne.
Základní menu aktivujeme pravým horním tlačítkem, kde rolujeme v několika funkcích. První nastavení funkcí. Nastavení týdenního časovače, kde můžeme nastavit ve stejných funkcích a parametrech jako v rychlé menu, které jsme si již představili. Dále máme nastavení prázdninového časovače. V rámci časovače prázdninového nastavujeme, který den a na jak dlouho odjíždíme na prázdniny, a tudíž můžeme nastavit pouhou temperaci rodinného domu. Nastavení časovače tichého režimu. Zde můžeme nastavit ve 6 krocích, kdy můžeme zvolit tento tichý režim u tepelného čerpadla na každý den v daném týdnu se tato funkce opakuje. Funkce pokoje ohřívače aktivujeme nebo deaktivujeme elektrickou spirálu v hydroboxu. Funkce ohřívače nádrže aktivujeme elektrickou spirálu v boileru. Dále v případě, že máme zapojený boiler, můžeme nastavit funkci sterilizace. Další funkce kontrola systému. V rámci kontroly systému můžeme monitorovat dané zařízení, můžeme monitorovat spotřebu a COP tepelného čerpadla v aktuálním čase a můžeme tuto spotřebu nebo COP sledovat v grafickém zobrazení v týdnu, ve dnech, měsících nebo v celém roce. Dále můžeme sledovat teploty vody na vstupu, výstupu z hydroboxu a teploty vody v nádrži. Další funkcí sledujeme poslední chybové hlášení, typ chybového hlášení a datum, kdy tato chyba nastala. Funkce sledování kompresoru umožňuje sledovat aktuální frekvenci kompresoru, počet zapnutí, vypnutí a celková doba provozu. Dále můžeme vidět celkovou dobu provozu elektrických spirál, jak v hydroboxu, tak v boileru. Další nastavení, vlastní nastavení. Dotykový signál zapnutím, vypnutím deaktivujeme signál pípnutí při každém stisknu dotykového tlačítka. Tlačítko nastavení podsvícení kontrastu displeje, tlačítko podsvícení vypnutí při nečinnosti, po jaké době se podsvícení vypíná, a intenzita podsvícení. Dále nastavení formátu hodin, nastavení datumu a času aktuálního a nastavení požadovaného jazyku. Dále heslo pro odemknutí v případě, že chceme použít dětský zámek. Servisní kontakt. Uživatel v případě poruchy tepelného čerpadla vidí, na jaké telefonní číslo a na jakého technika je zapotřebí zavolat v případě poruchy. Instalační nastavení. Instalační nastavení provádí vždy autorizovaný technik. První nastavení je zapotřebí
zvolit, zda máme připojenou volitelnou řídící desku jako příslušenství, která umožňuje řídit solární okruh, okruh fotovoltaických panelů, možnost externího zapínání, vypínání čerpadla, dvouzónovou regulaci a mnoho dalšího. V případě, že zvolíme volitelné připojení řídící desky, v dalším nastavení zón máme možnost regulace systémové zóny číslo 1, systémové zóny číslo 2. Při nastavení systémové zóny číslo 1 máme možnost nastavení buď pokoje, anebo řízení regulace bazénu. Dále máme nastavení čidel. Můžeme připojit čidel teploty. Buď teploty vody na vstupu a výstupu z hydroboxu, nebo podle sledování teploty pokojového termostatu, nebo připojení pokojového termistoru. Výkon ohřívače nastavujeme výkon elektrické spirály v hydroboxu. V případě silnějšího bivalentního zdroje můžeme omezit výkon 3, 6 a 9 kW. Funkce proti zamrznutí umožňuje v případě nečinnosti tepelného čerpadla a poklesu vody v otopné soustavě pod hraniční hodnotu, kde by hrozilo zamrznutí a poškození otopné soustavy. Tato funkce aktivuje oběhové tepelné čerpadlo, které protočí teplou vodu v otopné soustavě z teplejších místností do studenějších a tím ochrání otopnou soustavu proti poškození. Dále nastavíme připojení nádrže ohřevu teplé užitkové vody, připojení vyrovnávací akumulační nádrže, nastavení ohřívače elektrické spirály v boileru, možnost nastavení externí, interní. Externí je připojení elektrické spirály instalované přímo v boileru, interní elektrické spirály v hydroboxu. Nastavení připojení ohřívače vany kondenzátu, možnost nastavení typu A, typu B. Možnost aktivace alternativního venkovního čidla, nastavení bivalentního připojení. Bivalentní připojení umožňuje připojit k tepelnému čerpadlu další externí zdroj topení. Externí vypínač umožňuje externě spínat tepelné čerpadlo externím signálem. Možnost regulace solárního připojení a externí chybové hlášení, které můžeme vyvést mimo servisní místnost. Požadavek externího řízení, které je nadřazené tepelnému čerpadlu. Funkce Smart Grid Ready umožňuje regulaci připojení tepelného čerpadla na fotovoltaické panely. Možnost externího vypínání kompresoru. Další nastavení oběhové kapaliny. V případě, že do otopné soustavy přimícháme glykol jako protimrazovou ochranu, je zapotřebí nastavit ve výběru funkcí. Možnost externího vypínání topení, chlazení. Dále nastavení činnosti. Nastavení činnosti nastavujeme topení.
Topení buď to kompenzační ekvitermní křivku, anebo přes nastavení konstantní křivky. V případě nastavení ekvitermní křivky nastavujeme teplotu venkovního vzduchu a té přiřazujeme vždy teplotu požadované výstupní vody v otopné soustavě. Při nastavení konstantní křivky nastavím pouze jednu fixní teplotu výstupní vody. Venkovní teplota, při které se tepelné čerpadlo vypíná, je další funkcí nastavení činnosti a nastavení delta T. Nastavení delta T v rozsahu 1 až 15 stupňů Celsia mezi vstupem a výstupem teploty vody z hydroboxu. Mezi další nastavení činnosti v topení nastavujeme teplotu spuštění tepelného čerpadla podle venkovní teploty. V režimu chlazení nastavujeme opět teplotu výstupní vody pro chlazení buď to podle ekvitermní křivky nebo konstantní křivky. Konstantní křivky nastavujeme pouze jednu fixní teplotu v rozsahu 5 až 20 stupňů výstupní vody z hydroboxu. I pro režim chlazení nastavujeme delta T, rozdíl mezi teplotou výstupní a vstupní vody hydroboxu. V automatickém režimu, kdy se přepíná tepelné čerpadlo automaticky z režimu chlazení do režimu topení, nastavujeme při jaké venkovní teplotě se přenastaví režim z režimu topení do režimu chlazení a obráceně nastavení při jaké venkovní teplotě se přenastaví režim z režimu chlazení do režimu topení. Nastavení nádrže, nastavení teplé užitkové vody, nastavujeme nejdříve intervaly pro režim topení a interval pro ohřev teplé užitkové vody. Nastavením těchto intervalů nastavujeme, v jakém intervalu se přenastaví třícestný ventil. Nastavíme teplotu vody, požadovanou teplotu vody v nádrži. V případě, že požadujeme sterilizaci, tak můžeme nastavit sterilizaci, to znamená, který den v týdnu, v kterou hodinu a na jakou teplotu a jak dlouho chceme sterilizovat vodu TUV. Servisní nastavení nastavujeme maximální otáčky oběhového čerpadla. V případě, že potřebujeme odčerpat chladivo z systému zpět do venkovní jednotky, použijeme tlačítko odčerpání chladiva. Tlačítko vysoušení podlah nám umožňuje při instalacích tepelného čerpadla v zimních měsících, kdy není možné pustit vysokou teplotu výstupní vody z hydroboxu do otopné soustavy, můžeme nastavit pozvolný nárůst teploty v otopné soustavě. Tlačítko pro nastavení servisního kontaktu, kontakt 1, kontakt 2, na 2 servisní techniky v případě poruchy tepelného čerpadla. Panasonic,